Dobrý den, dámy a pánové, my vás opět vítáme u druhého portálu. Tady přešlapuje ze strany na stranu, vypadá to hrozně vtipně, vypadáš jako krab, ale já to není... Krab. Nejseš krab? Já nevím, já jsem možná žena. Ale to hlavní, co jsem chtěl říct, že opět hrajeme komunitní mapy, to znamená mapy z původní hry naprosto neznámé. Ano. Žáno. Já myslím, že to je asi všechno, vzhledem k tomu, že jsme minule už hráli a mělo to značný úspěch. Přesně tak, mělo to velký úspěch, takže točíme další. Točíme další a já vůbec nevím, co se tady bude dít. Tady jsou šipky, oni ukazují. Tam třeba. Co dělá tohle tlačítko? Tohle tlačítko otevírá kuličku. Kuličku. Aha, jasně, dívej. O, máš skoro perpetuum mobile? A, skoro? Zkus to? Skoro, no ani ne, zase tak. Čekej, že by se to, zkusíme, jestli se to teďka rozjede ta kulička, ale ona se tu. Ta se kulička se tu vždycky tak blbě, počkej, já mám nápad, já mám úplně geniální nápad, dívej se, dívej se, dívej se. Aha. Tak, kulička stéra. Tak a teďka, počkej, nahoru. Tak a já jsem nechtěl líp, já jsem chtěl posunout jenom, ježišimaria. Tak, ne, dost. Perpetuum stéra? Perpetuum stéra, hele. Myslíš, že jsem to měl udělat? Myslím, že, no to nevím, jestli si to měl udělat, nicméně je to opravdu krásný začátek. Že? Že? Kulička, kulička. Jo. No tak, já myslím, že asi stačilo, ne? Pomoc, dostaň mě ven. Kašlu na tebe, mám kuličku. Pravda, tak já si tady budu bavit. Ano, já si jdu, já jdu pokračovat. Takové tak tobogány počkej. Nemůžeme mít. Fajn. Tak a sem, pojď. Děkuji. Ahoj. Co ta kulička tam dělá? Já jsem ji tam dal. Co jsem dal? Ona je tam, je jí tam smutno. Smutná kulička, dobře, tak taky vyndáme. Tak si ji vyndej, dobře. Kuju, a je moje. Kuju. Dobře, tak počkej, jo, my tu kuličku máme asi vrhnout. Nahoru a musíme ji rozjet, že ano? Jo, ale ona nechce klouzat. Nechce klouzat. Tak počkat. Tak to udělej, jsme to dali opravdu na, co nejnahořeji. Zkus to. A teda nejnahořeji? Aha. Já to jsem vyhrál. A ona se vždycky, já myslím, že to ani nemůže jít, to se vždycky blbě sekne. No to nemůže jít. Zkusí, no ještě, tak. Pla a prd co, nejede? Já myslím, možná. Jezdí. Jezdí? Ale jezdí pěkně pomalu. Podle mě. To nevyletí, to musí... No ani. Být hodně rozjezděné. Co? Jo, to musí, dívej se, to musí být hodně rozjezděné, ty potom hodíš portál tady, ano, to udělá. No samozřejmě, no, ale kde to hodně rozjezdit? No já jsem tam jezdil dost rychle. Co kdyby jsem to chytil já, počkej. Kdyby to je to možné. Kuličko chytil já a jezdil bych, ty mi tu dej druhý portál, prosím tě. Abych jezdil jako blázen. Počkat. Jo, nahoru, jasně. Tam je, no, tak, já budu jezdit jako úplný magor a potom mi ten druhý portál hoď dolů. Jsem pán světa. Jo, a teďko, který ten portál? Já bych řekl. Já si také myslím, takže... Chceš to nějak odpočítat? Tak 3, 2, 1, máme modrý teď. Nekecej. Je to jo. Tam, čau. Kulička. Tak dík, že jsme otevřel dveře a já pádím. Jo, já rád. To je pěkná mapa zatím. Hezká, hodně hezká. Tohle se mi líbí. Tak čau. Měj se, nezapomeneš na... A díky. Tamhle máš. Super. Neboj se, já bych tě tam nenechal. Co to sakra? Kecám, ale tak... Ale co tu, jo? Jo, jasně! Ne. Jo. Tak počkat. Tak. Počkej, a takže já to... Počkej, ne. Já to tam vůbec nevidím totiž. Jo, takhle. Jo, my jsme... Jo, tak jsou, do těch červených to nemůže spadnout, jasně. Já jsem myslel, že do těch červených to má. Jo, takže do červených ne. Nejdřív musím já. Nejdřív musíš ty. Tak. Takže to nasuň tam a já potom... A teď. Tak, správně. Dobré. Trošku mi to... Tak, teďka to já musím Necháme jí. Tak. Dobré. Teďka ty, Marťo. Ne, asi kecám, teďka ty já. Ty nakloň ještě. A já ti tak trošku teď. Zastavím teďka. Jej. Dobré. Dobrý, v pohodě, ale to... Tak, správně. Ne, nech to, teďka, jak to bylo. Teďka, já vůbec nic nevím. Teďko by si měl vidět tys. Jo, počkej, teďka, to musím zeslést. Ne, špatně. Kde je cíl? Ne, kuličko, ne. Ne. Ah, stero. Sakra, já. Jo, my musíme dostat sem, aha. Kam? Tak, no.
Kam ji musíme dostat? Tu na to bílé, ono. Já to mám točit. Jo, na to bílé, jo takhle. Podle mě to vcucne a ty tam máš... Jasně. Chápeš, ne? Vcucávání, s tím máme zkušenosti. Vcucávání, to nám jde. Stéro, nakláněj. No jo, já jsem tě... chtěl naklonit. Víš co? Tak takhle to nepůjde. Ne, už jsme tam skoro byli. Nakláněj! Nakláněj, Stéro! Musíš tady trošku zastavit, jakože to vrátí, protože ono se ono hodně rychle. Tak, nakláníme. Tak, nakláněj a já zastavuji. Tak, správně. Vidíš to, jak tam to jde? Tak, já nakláním. Je to na tobě. Kláněč. Nakláněč. Takhle. Kulka stéra. Kulka stéra, jak to ten stéra dělá, ty brďo? Ty brďo. No, ještě ne. Jedem. Tak, správně. No, vidíš, jak nám to jde. Brďo. Nakláněj. Tam ne, dobře. Tak, hezky. To vyrovná malinko. Tak, dobré. Teďka nahoru. Nahoru? Jako takhle? No, tak teď už ne. Tak, ne, dobrý, vlastně já musím jít furt dole, takže teďka ty už... Teďko já to pustím, že ano. Pustíš, tak. Jo, a teďko to zapnu. Ty to zapneš, tak já nemůžu stát. Vidím prd. Ne. A... Tak. Jopi! Yes. Pojď si plásnu přes tuhle mříž, počkej, kde je plásnutí. Ne, to není plásnutí, to je mávání. Tak jsme si přece jenom plásli. Ale jo, plásli. Dobře, tak tady máš kuličku, šikovný Martine. O, děkuji ti. Jo, a prýma. Já se musím dostat, že jo, tak počkej. Jo, já ti otevřu. Otevřeš mi, prosím, děkuji. To je dobrá mapa. Velice dobrá mapa. Že? To mi vůbec nenapadlo, že by to něco takového udělat. Já doufám, že není konec, není. Není. Když tak máme 3 náhradní ještě, teda 2 náhradní vlastně. Já to zmáčknu, nechce se mi. Kulička. Co máme rádi? Kudel. Ty brďo. Kuličky. Jo, tak to je jasné. Tak dívej se, jo. Dívám se. Ty zmáš čudlík. Ne, kecám. Hoď sem ty portály, ty. Ne, kecám. Jeden jo, sem. Jo, portály, ty. Druhý sem. Pak si budeš stoupnout nenápadně tady, počkej. Dej mi chvilku. Tak. A do toho se dá kulička. Já jsem si možná mohl vzít tu kuličku, že jo? To jsi mohl, tak tady máš kuličku. Nenapadně, tak. Tak. Pěkné. Jo, ještě ne. Chvíli počkat. A ještě zase, ne, dobře. Dobře. Tady si to fakt nějak blbě skáče. Tak Počkej. Pojď to zkusit, pojď si to zkusit. Tak, skoč, no, zkus. Vidíš to? Aha. Tam se vážně nedá jako normálně vejít. Nedá. Tak se to má udělat jinak. Ne, já myslím, že takhle to má jít. Počkat. Když uděláš tohle a dáš mi jeden portál sem. Tak narazíš to druhé. Myslel jsem ten druhý. Tak, správně, zapneš to. Tak já se tam můžu jo, vidíš, dostat. Tak to by taky možná šlo. Aha. Zapni. Jo, vidíš, mohl zapnout. No, a teď už mi můžeš udělat portál. Jo, takhle tam. To taky půjde. Nicméně, co mám dělat? Teďka si užívej jízdu, Marťo. Mhm. Nádhera. Tak co tam máš, co tam vidíš? Prd. Se podívej. Nic, tak zkusíme tu druhou stranu. Tak pojď zpátky. Počkej, tenhle. A potom žlutý. Martin jede za vratnou rychlostí a najednou porušuje zákony fyziky a vylétá do výšky. A tady už je tlačítková. Dobře. Tak se tam je hezky, no. Tak počkat. Co jsi tam udělal? Nemáš tam nějakou? Já se můžu dostat tam. Jak jsi to roztočil sám tady? Ne, neroztočil. No, já se tam můžu dostat takhle. Tak si bych podělal, co tam je, jestli tam není nahoru. No, nemůžu. Jsem to podělal. Tak to uděláme znova. A nemůžeme se tam oba. No, můžeš. Tak, já tě dostanu tam nahoru a myslíš, že tam něco je? Tam nic není. Ale... Jo. Nic tam není? Možná se nám otevřely ty druhé dveře, že? Jo. To se nám otevřely, ale... Počkat. Jo. Skoro. Sorry, Marťo, to nevyšlo. V pohodě. To nevyšlo tak, jak jsme plánovali. Já myslím, že kdyby jsem to dělal já, tak to vychází ještě méně, než to plánujeme. Fajn. Tak. Tak Martin letí. Martin letí a teď tě musí dostat Martin nahoru. Že ano, nějak.
Dostane tě Martě nahoru. Máš tam zase nějaký portálovátko? No máš, super. Mám. Ty tam něco hoď, třeba tu. Třeba tu. Děkuji tu. Tu něco máš. Prosím. Tady je ale taky. Na to, zajímavé. Až potom, zkus tam vejít, co tam bude. Čap, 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 čap. Tak pojď. A. Ah. Čudel. Čud, ahoj. Co to? Ahoj. Ty brjo. Co tam je, co tam je, co tam je, co tam je, co tam je? Se podívej, se podívej. Wow. Zvláštní, co? Tak já zmašnu. Ajaj, tady se spojují trubky. Tady se spojují trubky. Co to tady máme? Stero, já tady spojuji trubky. Tady spojuješ trubky? Trubky. Vidíš to? Jo, vidíš, aha, ježiš, to je drsné. A co tam máš ty vlastně? Já mám taky čudlík, ale... Jo, ty otáčíš jinými. Tak počkej, ono to pojede sem a kam takhle. To pojede? Teď je to správně. Tohle, o kterém, tak. Jestli mluvíme o tom samém. Pojede asi to dál. Tady dolů, nahoru. A musíme otočit tímto. Vidíš? Tuto? Můžeš s tím otáčet? Ano. To s čím? Ne, s tímhle neotočím. Neotočíš. Tadle to podjede, pozor. No, ono to podjede a půjde sem. Jo, tady můžu počkat. No, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo. Jsme otočí. Dál, jsme dál. Tak, dobrý, máme to. Mhm. A teďka, jak se to zapíná? Nějak zapnout ten míček, aby... Jo, počkej, já tady mám obrovský čudel, na který ukazuje šipka. Možná tenhle míček by mohl něco dělat. No. Jest něco? Jede míček. Jede míček, míčku jeď. Cuc. Míček jede. Tak. Krása. Croissant. Mám hlad. Říkám krása, ale tak taky... Ty už máš hodně hlad, co? Trošku. Tak, je tam. Máme tam míček, tam. Jo? Máš ho ty? Já ho nemám, máš ho ty? No, já ho nemám. Já taky ne. Někam dojel, ale... A nemůžeš se pro něho vrátit? Tam ty, já myslím, že byl tam, ne? Jo, to je možné vlastně. To je možné. Možná bys no jo, je tady. Je tady. Čudělko? Já musím otevřít dveře. Čup. Tak ne. Tak tam zkuste místě zasadit, možná se to otevře. Jak to? Teď to vede k těm dveřím, to je divné. To je divné, zkuste míček zasadit, třeba mě to pustí, nebo otevře novou cestu. To doufej. Jo, super. Ahoj. Ahoj, ahoj, co to tady máme? Budeme skákat? Asi ano, že ano. Kamerka! Načum na mě. Žonglování, uiii! Jo! Cirkus, ne. Dobrý, tak jo, to asi... Ať to nekončí, ale ne. To je konec? Ale ne, vlastně. To je úplný konec? Asi jo. Tak jo, tak máme ještě další mapy, takže se vám za chvíli ukážeme s dalšími mapami. Přesně tak. A pokračujeme v našich testovacích místnostech. Ahoj Martine. Ano. Jak se... A tato vypadá zajímavě. Pochat kredit, ježiši. Kde? Nevím. Vejdi tam. Ne. Ty jeden mrňavej a já ti málem věřil. To přeskoč, no skoro to bylo, viděl jsi to? Jo, ale nemáme jít tam dolů, čirou náhodou? Já se hned podívám, já jsem to zkusil přeskočit, víš co, snaha se cení. Jo, snaha se cení, Martine, si testovací robot. Snaha se cení. Hele, portál. Hele. Turet, ježiš, tam jsou turety, dole. Hele. Ahoj, Stero. Kde jsi, Marťo? Tady. Kam se tam, jak se tam, co se tam, jak, tak já se tady půjdu zabít, jo, mě si nevšímej. Já si tě nevšímám častokrát. V pohodě, to je úplně ideální. Tak počkej, já... Seš, kde seš? Možná. Tap-ti-dap-ti-dap-ti-da. Tak tady ne, tak tady. To je nějaký čudel. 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 Já potře. Kde seš, Stero? Počkej, já se snažím nahoře. No já jsem to normálně skočil. Já jsem ale vola. Nejsem, kde? Jsi nade mnou? Jo. Stero, Stero. Dívej se, Marťo. Co? Díváš se? Ne. Kde jsi? Jo, ty tady pluješ. Já tady plachtím. To je opravdu moc pěkné, jak se z toho... Jdeme zničit turety, co?
turety musíme. Oh, to je vychytralé, tady je laser. Škoda, no, že ten laser nějak vede jinam. Jo, a nemůžeš ho nějak ohnout? Nejsi ohýbač laseru? Ohýbač laseru zrovna nejsem. Bender ohýbač. No, právě, tak asi hádám, že... A nejde tam nějaká ploška, kam bys hodil portál? Není. Fakt jo. Tak si to zapni a fakt se jako podívej mým pohledem. Tak já se fakt jako podívám tím pohledem. Ty brďo, Marťo, fakt to tam není. A co kdybychom posunuli nějak celou tu konstrukci? No to by možná mohlo jít, nicméně vidíš tady nějaké posouvátko? Nevidím, zrovna jsem své všechny posouvátka nechal ve špatných kalhotách, no ale... No jo, no. Tady ještě něco, počkej. Zajímavé. Mám skočit taky nahoru, možná, že tam se ještě něco má udělat. Jo, ještě, ne, můžeš. Ještě, Teoreticky můžeš, jo, já ti v tom teoreticky. Hodím. No to samozřejmě. Čekaj, já se kuknu na ty turety tady. Dobrý, no. Koukni. Tady je létátko. Létátko. Tak počkat, já už budu u tebe. A něco tam vykoumáme společně, já ano? Myslím, že vím, jak to máme udělat. Tak jo. Takže, Steromile. Pojď dolů. Jdu dolů. Teďka musíme zajistit, ať nás nezabijou turety. Teďka vem. A ten tady ten modrý paprsek. Ten tu, mi nejde... Do prčic! Mi nejde mačkat F-ko. Jak to, že ti nejde mačkat F-ko? Nejde mi mačkat F-ko. Nejde mi dělat gesta, ale jdu mi posílat portály, to je hlavní, nebudu... Gesta se dělají kvečkem, ne? Já vím. Jo, takhle. Takže tam, přesně tam, kam se koukám. Jo, tamhle? Tam ne. Tam dolů, ten modrý paprsek. Jo, to už jsem dělal. A já tam vyletím a potom pod sebe hodím portál číslo červený. Číslo červený. A teďka... portál číslo žlutý máš kde? A mám kostku. O, tam byla kostka, jo, tak to jo, já jsem nevěděl, že je tam kostka. Taky ne, a teďka otázka zní, jak se krucí písek mám dostat zpátky. Skočit dolů? No, já mám kostku, myslíš, že to skočím? No jasně, že to skočíš. Musel bys, jo, dobré. Co to jsem bylo? Se bál, ale... Tak, a teďka kostku. Já ti tam jak hodím, jo? Aha. Marťo, chyť tu kostku. Jo. Jo! Marťo, máš tu kostku, jsi Dobré, co? Jsi úplně frajer, úplně Marťo. Jo! Tak, tady máš laser. Dotkneš se ho nějak? Ani náhodou, ale můžu tam pustit kostku. Myslíš, že to má se udělat takhle, že to budeme na něj házet? Co? No, já nevím. Teoreticky, kdyby si tu kostku hodil... Do toho modrého pole. Modrého, tak ono se vůbec nic nestane, protože ta kostka by plula v tom modrém a do toho laseru by se ani nedotkla. No, ale k čemu nám to teda bude? Dobrá otázka. Takže... Tohle bude trošku zapeklitější mapa. Zapeklitá mapa, kde se na to hrabou závody? No, závody to bylo jednoduché. Tam jsem jako vyhrával, že ano, občas. Ne, máš nějaký důkaz? Na tvém kanále je jeden důkaz, nebo už jsi ho smazal? Asi smažu. Tak smažeš. Počkej, říká, že tamhle, jo. Čau, Tero. Čau, Marťo, jak se máš? Já myslím, že by to šlo, ale... Mně také nejdou kvěčka. Já myslím, že by to šlo, koukej. Na, pojď sem. Ups. Nejdu ti kvěčka, jo, to je fajn. Nejdou mi kvěčka, takže... Se, tady je přes speciálně vytvořené místo pro Martina. Takže se mi tam dostaň. U kostky, myslíš? U kostky, tam je přesně místo u pro Martina. Pro Martina. Já se dostanu na druhou stranu. Jak jsem se tam dostal? Jo, jasně, no jasně, teď já tam půjdu s kostkou. Počkej, jak jsem se tam dostal? Jo, už vím. Tam. Já tam půjdu s kostkou, že ano? No jasně, tam poletíš s kostkou. Pokud se mi teda podaří trefit. Asi mohu, že ano. Ještě ne? Jo, já si možná... Jo, takhle, to jsem si chtěl udělat zrovna. Co tam pro boha děláš? Už tam letím. Už tam letíš, fajn, já taky. Ještě neleť. Už letím. Jo, a jak se máš? Zapni laser. Já bych rád. Už, Marťa, už to bude. Palíme. Jo, spal jsem. Spal jsem, ale to je hlavní. Zbyl tam jeden, budu muset znovu pro tu kostku. Hele, kostka letí, jak se tady vzala? Nevím, ale to je dobře, ne? Jak se tady dostala ta kostka? Já jí počkat. Jo, to je ta tvoje kostka. No, víš, tak běž dolů a já ti to vypnu. To jde vypnout? Jo, jako já hodím portály nám. Jo, tak to jo. Skoč dolů a zkus jí chytit. Bude to? Do toho. Pecka. Mami. A zbyl tam teda jeden? Žádný nezbyl. Fakt ne, jo? No. Šikovný, Martinek, šikovný. Tak laser už nebudeme v tom případě potřebovat. Nebudeme a máme tady jenom toto. Což by snad mělo jít, ne? Jo, to půjde. Musíme to obejít. Možná bys mohl zabrat kostku.
Víš to, kdyby náhodou jsme jí kdyby náhodou. Se nemusíme vracet. Mě nejde mačkat kvéčko. Mně taky nejde. Pak to aspoň něco. Tak počkej, tak tady, jo, jedeme dobře, tu se tu válí. Jo, aha, jeden bouchl a všechny ostatní se válí. No jasně, no. Tak a kostku, no vidíš, že ji potřebujeme. Potřebujeme? No jo, vidíš. Ty brďo, bychom to museli dělat znova. No, to by nebylo milé. Of, nevtipné. Tak, konec. Ne, vypadá to, že ne. Ou. Ou. A do prčic. Momentík. Dobré. Se omlouvám za malý černo. To opustíme. Kostka, opustí. kostka. Kostka létá. Skáče. Kostka je veselá. Počkat. Myslím, že to je moc nízko. To nechytíš. Nechytím? Nechytím. No, asi ne. O. Dobře. Mně z toho začíná být špatně. Z té komplexnosti tady. Au. Úplně se vracím do našich dětských let, když jsme hrávali ty původní mapy. Do našich, no ano, přesně tak, dětské leta. No, tohle bude sranda. Tak počkej, tu kostku musíme zastavit. Dobře. To je náš první úkol. První úkol, zastavit kostku, ať to stojí, co to stojí. Takže já kdybych udělal, tak se nic nestane, já ji nemám šanci chytit. Odsud pak je tady? Nemám šanci chytit, tudíž... O, tady je taky něco. Kdyby... Dole. Ne, dobře. Tady je tlučítko. Tlučítko? No, zkusím zmáčknout. Tlučítko? Co to zakrát je tlučítko? Dělá to něco? No, samozřejmě. Udělalo to něco? A zkus to zmáčknout ještě jednou. No něco to určitě dělá, otázka zní kde a proč a co. Jo, vypíná silový pole tady. Aha. Jo, takhle. To vypíná silový pole, kde tedy jo, potom máme místo na portál. Aha, říkáš portál. Portál. To by něco, tohle slovo už jsem někde slyšel. Jo, nekecej. Jo. Kecám, ale to je trošku problém, protože... No. Sakra. Potřebujeme ještě třetího člověka. No, tadyhle se musí narovnat. Tohle je jeden portál na to, druhý tamhle dolů. Ne, nepotřebujeme. Stále. Nepotřebujeme. Hele. Ty potom budeš, hodíš na to, jo, na tom, co stojím, hodíš portál. Hotovo. A první hodíš tam dolů. Ale já to neprojdu, protože jakmile já tady projdu, tak mi to zruší to silové pole. Kde je silové pole? Tam. Jo, tamhle to. A nevypne se... to by šlo obejít. Nevypne se přes ten... Když to vypnu tam? Nevypne, právě že ne. Ale počkej, tak já se tady teoreticky můžu dostat pomocí tvých portálů, že? No samozřejmě, to vlastně to můžeš, no. Takže to není za taký problém, tak pojď ke mně. Počkej, ale ty ten portál musíš dát tady nahoru někam, abych já se tam dostal. Já ho tam potom, no, někam dám. Ježiši, co to je za mapu? Ale já se potřebuji dostat nahoru. Já vím, já hledám místo, kam by se dal plácnout. To nejde ani. Jediný způsob, jak se dostat nahoru, je skočit sem. Aha. No a kdy... No, to ne. Sakryš. Co je ale mapa? To je zapeklité. Nejdřív musíme zastavit kostku, to je jasné. No, to právě. To je náš cíl jediný vlastně. A já myslím, že se doprava? Trošku do... No, tak co, to nešlo. Co myslí? Jakože tady jeden portál a druhý pod to nějak... Nešlo by to? Nešlo by to. Tam pod tím nic není. A počkej, kdybychom tě tady vypustili, bys zlítal... Zkus to, víš co, zkusit dát jeden tady a druhý pod to. Ale pod co? Pod ten portál a jakože... Pod ten žlutý? No, asi... Tam nejde. Tam je neportálová plošina. Neportálová plošina, říkáš? No. Portálová je až tady, kde stojím. Martine, co jsi to stál za mapu? S neportálovou plošinou, to samozřejmě. To je? To byla chyba. Au. Bajs. Tak počkej, teoreticky, když já hodím jeden sem a druhý tady, tak bych se tam měl dostat, že jo? Pojďme tam. Aha. Tak jsme tu, aniž by se nám zrušili portály. Jeden tam mám. No, ale neměl by sem je právě udělat já třeba? Tyhle portály? Tak je udělej třeba ty. Tak, dobré. Teďka zmáčkneš čudl. Aha, dobře, zmáčknu čudl.
Ty uděláš portál dole, já ještě jeden, já ho tady ještě vytuním. Ne, počkej, teoreticky, kdyby ty si teďka... Uděláš portál dole. No ale... No, udělej. A zkus tam udělat ty, ten tmavý modrý. To se nedostaneš nazpátek, ne? Já vím, ale zkus to. Já to tam... Jo, střelu, ale těsně. Ale kde jsem? No ale jenom, že to se musí držet tamto tlačítko, aby se to narovnalo. Já vím, ale třeba dostaneme něco brutálního, nějaký zastavovač kostek? Ne, dobře. Jo, tak to je asi... Stero? Martio? Vrať se. Vracím se. Tak počkej, takže já se vracím, říkáš. No a já se... Ty se nedostaneš nazpátek, že jo, teďko? On je moc vysoko, ten portál, co jsem ti tam hodil. Já se nemůžu dostat, počkat, už to zvládneš? Asi ne, co? Ale teoreticky, kdybych se hodně rozběh. Ještě milimetr dolů. No, tak ho máš tady dole. No, to je vlastně úplně. Takže tak hoď portál dolů. Tak, správně. Teďko se vrať. Zmáčknu čudl. Já se taky musím dostat. Tak, a teď už je to jedno, teďka prostě se dostaň. Nahoru. Teďko už moje portály nejsou potřeba, že? Ne. Dobře. No a já budu skákat do toho červeného. Skákat na tak kostku. Hlavně pro boha, jak ji chytíš, tak nesmíš, protože tam je pole, víš co? Kde je pole? Tam je pole, které ničí kostky. Jo, jasně. No tak vyrušíš ten... Tak já to zruším. Vyrušíš ten žlutý portál. Jo, no to... Jo, ale nejhorší je, že tady je pole taky, které... Ježiši Kriste. No, dobře, jdeme no, na to. No, to nepůjde. Myslíš, zruší to i tvůj portál? Ne, půjde, kecám. Dobrý. Jo, dobrý, půjde to. Skoč, půjde to, skoč a lítej. Tak počkat, já nebudu moci lítat asi. Jedem. Chyť kostko, a jakmile ji chytíš? Skoro. Já to zruším. Mhm. Kostko! Mám tě! Jo! Oh, bože můj. Ty vole, co to je za mapu, Martine, proč ty? Dobrý. Tak teďka musíme zapnout čudlík tady. Tady je laser čudlík. To bude lepší. Laser čudlík, jo. Kde je laser? Tak mělkrát lehčí, než tady tenhle paskvil, co jsme tady dělali celou dobu. Mám jít dolů? Asi jo, když mám kostku, že jo, a laser. Tou kostku, no tak jako teoreticky můžeš zůstat, že jo. Au. Tak, na druhou stranu? Yes. Jo, tady je díra na to. A nebo takhle. Počkej, ty se netrefíš? Autík moc? Do toho portálu se netrefíš? Dobře, tak já to hodím sem. No. Tak. Tak, ale já se nemůžu ani hnout, co se to děje? Já ti musím udělat portály, ne? Jo. Ne. No, tak trošku. Tak počkat, já se musím vrátit na zpátek. Tak. Skočit. Ano. A teď ti udělat portál. Ale kam? Sem. Jo, pravda. A druhý třeba někam tamhle. Aby se tam mohl dostat. Já, bože můj. Já myslím, že v tomhle videu se nám budou stačit dvě místnosti. No určitě. Tak jo, co teď? Čudl. Co? Jo. My nebudeme lítat ještě? Jo. Budeme lítat, že ano. Že my budeme ještě lítat. Ještě budeme, Martě, lítat. Ale já, problém je v tom, že já nemůžu lítat. No. Ne, dobrý, máme kostku. To máme, no. Zapojit snadno. Takže jdeme to udělat celé znova. Ne. Musíme se dostat. Počkej, ty musíš hodit ty portály tak, jak předtím. Já to před smak. Čím? Před tím? Neptej se mě před čím, já nevím. Počkej, teoreticky, my si musíme dostat nahoru, že jo? Nahoru, no jasně. A potom teprve zvládnou ty kostky, že jo? To znamená, že ty tam teprve nakonec si tam hodíš ty své portály, aby ten laser fungoval. Jo, je to tak? To nebude asi problém, To nebude problém, kostka je nastavená. Dobrý, takže můžeme jít asi zpátky, že? Můžeme jít zpátky, jak jsi vlastně vylítl? Nahoru. No přece, když jsme se dostali, počkej. Když jsme se dostali turík, a já jsem ti hodil červený tu skoč, tak ne, musíš máčknout čudlík. Asi já ho můžu máčknout já. Tak dobře. A já, no jenomže ty máš tam žlutý. Já jo, vím. Dobré. Dobré. Tak, jsem tady. Jsi tam, fajn. Vydrž na chvíličku. Držím. Jakože se nic nestalo. Samozřejmě, žádná kočka nepřišla. Žádná kočka, nic neslyšel nikdo, dobrý. Tak a teď jsi tam, fajn, dobře, co se stane, když zmáčknu tohle a tohle?
Vůbec nic, protože se netrefil. Přesně tak. Teď to je dobré a udělalo to... Počkej, zapl jsem to? Co to dělá? Tak, teď. Zapl to čudlík tam. Nemůžu mačkat F-ko. Kdybych mohl, tak ti ukážu který. Tady... Čudlík? No, dostaň mě tam, hej Marťo. Jak se tam mám dostat teďka asi? No to nepůjde, že jo, teďko se tam nemůže dostat. A já ne... Počkej, teoreticky, kdyby jsem já... My to musíme udělat znova, s tím, že ty portály uděláš ty. Ano. Ano. Takže... Modrý jsem. Modrý tam, pojď ke mně. Jdu k tobě. Jdeš ke mně. Tak. A teďka pozor. Ty zmačkni čudlík. Já zmačknu čudlík, ty hodíš ten druhý dolů. Přesně tak. Skočíš. Házím dolů. Skočím já. Skočíš ty. Tak, správně. Jdeš tam ty. A teďko to teď... samé uděláš ty. To udělám já, ale mě už je jedno, že ty moje portály nebudou fungovat. Přesně tak. Tak, jsem jsme tu, tady. Konečně. Tak, teďka a teďko kostku. To můžu já, klidně. Dobrý, tak, tak. Mám zaprutou kostku, ale problém nastává v momentě. Tohle jo. Musíme zmáčnout oba na jednu. No, tak takže 3, 2, 1, teď. Oh. Laser kostka? Laser kostka. Fajn, jo, hoďte my... portál tamhle. Tam, kam se koukám. Víš to, laser zap, nebo... Tak to udělej ty. Ja, ty máš tu, jo vlastně. Nezapálí to ty turety? Vedle. Nízko. Vedle. Moc daleko nebo před? Za. To je za. Ježiši. To snad není pravda tohle. Ještě za, blíž. Jo, před musím. No, no, no. Ještě. Ještě. O, a je to tady, je to tady. Tak teď se můžeme konečně podívat, co tam je. Zajímavé. Dobrý, a my doufám, že bude vlastně konec. Ty to můžeš vypnout. Jo, tak no, počkej, tak ten drž... Dones kostku. Donesu kostku, laser, to, konec, konec videa, hurá, sebevražda, to je fajn. To je laser mokrý. Nasměruj do tohoto. Tak. Můžeme pro... Ty nemůžeš. I shall not, musíš zmáčkat mi to, prosím tě. Já projdu a pak... Jo, jasně. Projdi. Tak. Teď projdu já. A teď musíme tamhle ten laser poč, počkat. To, no, to je podvod. Co ne. Je tohle za píp mapu? Ne, to je podvod tohle. To. Takhle to u konce. Vysvětli mi, jak tohle máme stihnout. Počkej, kdybych udělal prostě... No to... Tak to nefunguje. Vyruší tam ten laser. My musíme mít zaple oboje. A to asi to jak? Je... Ne, já vím. Ta kostka se musí vzít a hodit se tamhle. Jako nasměrovat se tam, ono to prochází zatím. Je to tak, že ano? Je to tak, že ano? Ano, je to tak přesně. Přišel takhle. Tak jo. Mám tam jít s kostkou? Já to udělám. Nebo víš, to běž tam ty. Tak mi otevři. Bože moje. Ty vole, to je mapa, tohle je člověk mapa. Člověk chce umřít pomalu. Přesně tak, když tohle hraje, tohle mám pomalu chuť. Mám přemýšlím, jestli mám vůbec smysl žít. Já potřebuju ty portály, aby se věděl, jak to mám nasměrovat. Tady máš ty portály. Je to tam, Stero. Jak se mám do... Já se nemůžu dostat nahoru. Nemůžeš, to musím udělat celé znovu, to je ten problém. No, jde to do prdele. Tohle ne, jako... Počkat, tak. Ale ne, špatně. Ty mi můžeš hodit portál někam, že jo? Marťo, ale my to nemůžeme takhle udělat. Protože ten portál bude šikmo nějak. Stero, hoď mi prosím sem na tu zeď portál, kam míří ten laser a dostaň mě nahoru. Někam nahoru mě dostaň. Kam, jak? Jan, ne... Tak jo, já jdu dolů a uděláme to celé znova, jo? Ne! Ježišmarja! Dobrý, tak po čtvrté a naposledy. Já jsem na to přišel. Koukej. Dobrá práce, Marťo.
Já už nechci. Skvělý způsob, jak vypořádat. Nepočkat, ale kde to jsem? Jo, už jsem se lekl, že jsem na úplném začátku. Tak jo, počkej. Já tam mám portál, takže ty mi zmáčkni čudel. Mě špatně. Mě taky. Já skáču. Hoď si tam. Ty taky. A teď si mi ta kostka je blbě a budu to muset dělat ještě jednou. Bože můj. Jsme tady. Tak, šikovné. Teď portál. Já víš co, otevři mi, já ti to zmáčknu. Běž tam, zmáčkni čudlík. No jenom, že ty nesmíš hnout se svými portály. Já vím, běž tam, zmáčkni čudlík. Dobré, já jenom, aby jsme si toho to věděli. Tak to bylo těsně. Tak, teďka běž ty. Dej tam portál. Jeden si dám sem. No. Jeden si jdej někam, to prostě budeme pyšlat pěkně dlouho. Budeme pyšlat. A pak to bude hotovo, Martine, už to bude hotovo. No a tam přijde další mapa, že určitě, ještě těžší. Je to určitě šuro, Martine, tohle nepůjde, já jsem to věděl. Tohle není... Já jdu... Na... Počkat, v klidu. Jo, já jdu dolů a jdu to nasměrovat. Ano, běž to nasměrovat. A pak proskočím tím portálem, ano, který mě doufám nespálí ten laser. Ne, musíme být optimističtí. Přesně tak. Je to doma? Jo! Je to úplně nakřivo, podívej se na to, ale je to tam. Ok, tak teďka se sem dostat nějak. Jo. Au. Haple, ahoj. Tak, ale teďka, tak tam běž a zkus. Co? Musíme se sem dostat oba. A počkej, to ale... nejde. Počkej, ne, zrušej se. Jo, můžeš vlastně, ty máš jenom port... Můžeš, pojď. Zrušej se a teď tě znova zapni. Znovu je zapni tam ty dva, jo. Jenom ty původní. Jo, hej, já už takový mini to... Zastava srdíčka. Yes! Ano, Martin, vidíš to? Ten placa, který nejde zmáčknout klečko. No jo. Dost, ne, už. Už nechci další test. Nechci další, žádný test. Nechci. Mně se to nelíbí, tady se to hejbe. To je koustačka. Já si připadám, jak by mě někdo mentálně znásilnil. Mhm. Bože, dobrý, klidu. Třeba, jsme profesionálové. No samozřejmě to jsme, no. Podle toho se taky tak chováme. Dva uplakaní smradi. Tak počkej. Tak, tady bude asi nějaký portal place. Jo. Čudlík dělá co? Vypíná laser. Tady je nějaký laser? Jo, jasně, dívej se, ty půjdeš tu, pak půjde teda tady. Nahoru. Dobře, jdu nahoru. A sem. Mohu? Můžeš. Počkej, cože? Jo. Můžeš. Jaj. Co to bylo? Neroletěl jsem? To se musí zapnout? To se musí, no nekecej, tam a čudlíke. Ne. Dobře, takže znova jo, jedeme na jo, to. Ale já ti to dám teďka tady a pak to hodím na druhou stranu. No. Zapnout! No WTF. A to je na čas? Mohu? Co? Já oboje netuším, kde seš. Ano, můžeš. Co se děje? No, asi nesmím. Počkej, jdu já na to. Ty letíš tu? No a pak musím letět tam, jak jsem letěl původně, ale už to není zase zaplé, takže nevadí. Tak počkej, ty vole, chápeš to? Chápeš to? Ano, chápu. Dobré. Takže. Můžeš. Jdu na to. Tak, teďko zapnu čudl. Čudl zapnut. Martin letí. Tak, Martin půjde sem. Ne, jsi měl vletět ty... zpátky do toho portálu. Neměl. Ano, měl. Teďko mi hodíš... Opravdu, no jo vlastně. Mohl jsi. Ty jsi to pře... Mohl jsem, nebo se... No jasně, dobré, tak za to se omlouvám. V pohodě. Tak znovu. Tohle nestihnu, jo dobré, stihnul jsem. Tak, no tak, sapni. Tak. Martin letí a vypadá to, že je v cílové zóně. Co tam řekneš, no. Tam je čudlík vyhrát hru. Je tady čudlík. Máme most. Oh, děkuji ti. A když to vypnu, tak se to vypne. Dobře, takže já na to musím stát, to je super. Tak jo, no. Tak bez vás, že jo, to je štěstí. To je dobrý, prostě jo. Ty seš plháč. Teď bych ti to mohl vypnout. Ale, dívej, to je. Počkej, co tam dělá, to seš ty, ne? Co tam ale dělá? Růžový? Růžový? Ne! Tak? Skoro. Ale jo, dívej. Ne, dobře.
Jo, dobrý. Tak to mě děsí. Stero? Já už to nejsem, Marťo. Hele, stupínek, vyhrál jsem. To je super, no, kdy vyhraju já? Počkej, čudlík. Čudlík kostka, která se zničí, ale... já to sám nezvládnu, potřebuju tě tu. A jak se tam dám, mám dostat? Dobrá otázka, Marťo. Co kdyby se mi nějaký ten portálek hodí, můžeš se jakoby vrátit? Nebo kouknout se? Nemůžu. Nemůžeš. A co? Mně se chce brečet a k tomu my ještě čůrat, to je prostě... Děj se, já když se kouknu, tak ty mám bariéru. Ty tam, ty se o tom tady nedostaneš? No, já se dostanu na původní plochu. Jo, asi... Asi? Vydrž. Asi? Asi vlasy. Hele. Asi vlasy. Hele, Marťo. Hele, já tady Stero. Můžu hodit portál, což něco znamená, určitě to něco znamená. Aha, a kam hodíš? Ten druhý hodím tu. Jo. Takže skočím já teďka. Ne, já. Já budu skákat k tobě. A jak to nebo chcete, můžu, dostanu se k tobě? Cože? Dostanu se k tobě? No ne, no jako, já, jestli vyletíš celou tu cestu nahoru a pak doletíš sem, tak určitě. To neudělám, že? My jsme se načasovali. Ale úplně hodně. Ale úplně hodně, že jo? No tohle je... Ty skočíš? Dobře, já si, jak máš žlutej, tak já si tam udělám svůj, ano, předpokládám. Ano, tak jasně. Dobře. Takže, hodím tam modrý. Tak. No jenomže, to nejde. No mohl bych udělat... Ale a to by musel být hodně rychle. Ty vole, co to je za mapu? Děj se, jdu na to, jdu na to. No a dělej, udělej mi tam žlu... Co to sakra, kde jsem? Ne, špatně, tak nic, tak jsem to podělal. Máš vyletět, víš co? To nejde. Tak a... Co po mě chceš? Něco zkusím. Tak teďko lítám to... Jo, ale to nejde. Umřeš. No já umřu, no. A já se potřebuji otočit, že jo? Přesně tak, ty potřebuješ jeden porta hodit nad sebe a druhý pod sebe. Tohle ne. Tohle nejde. Co to má jako znamenat? Co nevím, za chvíli mi praskne močák. Ty brďo, počkej, kdybych já se dostal... Počkej. Ne, dobré, nic. Dobré, jo, říkáš. Dobré, nic. Ne, ne, špatné, nic. Špatné, nic. Sakra. Teoreticky. Teoreticky jsme úplně v pytli. Úplně. Já můžu skočit dolů, ale co, čemu mi to půjde? No. Tak počkat. Víš co, já mám nápad. Hodí ten portál tam, kde na plošinku pod můj žlutý. Mhm. Je tam. Tak to nepůjde, to nejde, to je konec. Prostě smazat hru a teď se máme spadl ještě k tomu. Počkej. Tady můžu jeden. Ano. Nemůžu. Tady je druhý. K čemu mi to bude? K ničemu, já potřebuji rosten, víš co. Ano, já to chápu, jak se sem musím. Přesně to potřebuji. Ale nejsem si jistý, zdali to vůbec půjde. To jak mám? To nejde, aby jsem prostě vyletěl tím spodem, já nemám kde nabrat rychlost. Kdyby zletěl a vyletěl. Kdybych letěl, ale odkaď, já nemůžu letět ne, nikde nemůžeš, sám. Ne, to nemůžeš. Stero. Marťo. Co kdyby jsme? Jako, tak třeba, nenápadně. Nenápadně, ano. To ukončili. Ale hodně nenápadně. Ale hodně nenápadně, aby takže... Aby si toho nesměl nikdo všimnout. Takže pššššt. Ty vole, co to je za zasranou skurvenou byť? Co to je za hovno? Jak to máme asi udělat?